Ahoj, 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 já zdravím. Myslel jsem si, že minulý video bude vlastně na ten čas, kdy odjedu do Prahy. A teď je skutečně předvečer, než odjedu ráno. Vstávám někdy kolem 5. A já tu sedím a nutí mě to, doslova mě to nutí k tomu, abych zasednul a ještě jedno video natočil. S tím, že ho publikuju nevím kdy, asi v úterý, nevím, uvidíte sami. No a vlastně tak, jak jdu tím dnešním dnem, tak jsem si jako všímal několika věcí, které byly spojeny ještě s tím truchlením a s tím smutkem. Jedna věc je, že vždycky, když vyjdu ven, tak jsem vlastně naštvaný. Naštvaný na cokoliv, co vidím, ať už je to pěkný, nebo ošklivý, nebo jakýkoliv. A i když vlastně sám si tam dávám jakoby na silu energii, odpuštění, jakože odpouštím, miluji, děkuji, cokoliv mě tam vlastně proběhne, to tam dávám, tak to vlastně jako nepomáhám, že to je vlastně silnější než já. A je tam taková tendence jako ublížit, jo, tomu, co je na snadě. Což je zajímavá energie, jako kdyby nebo zajímavá, jakože bych ji nečekal v mém případě, že tam takhle jako bude jako silně. No, dobře, to neznamená, že někomu ublížím, jo, jenom, že to tak jako pozoruju, že to tam je. A plus dneska mi přišla taková jako obrovská nesoustředěnost, jako kdyby já tady sedím nějakou dobu u počítače a nedaří se mi jako proniknout hlouběji do svého nitra, abych byl jako v pozici klidu. A jsem se najedl, udělal jsem si karo a vlastně jsem si udělal představu o tom, jaká ta cesta do té Prahy bude a udělal jsem si čaj, udělal jsem si šťávu a vyvětral jsem a vlastně když teď tu sedím, tak zase mám pocit, že mě všechno jako okolo štve. To, jak mám narovnaný tašky na skříni, to, jestli mám otevřenou skříň nebo zavřenou skříň. A to zvláštní jako energie, která mě nutí jako jít a zase sdílet. A zase sdílet. No, tak tentokrát tady s váma nejím, ale Karu tady mám, to je pravda. Kytička, kterou jsem natrhal k výkladům tenhle týden, tak už mi pomalu osychá. Nebo opadává. No. Chtěla by se mi říct znovu číslo 52 jako předčasný nadhled. To už si teď pamatuju. A dobrá zpráva je, dneska mě přišlo upozornění od České pošty, že na celnici na mě čekají karty truchlení. Po 3 měsících. Po 3 měsících dorazili do Čech z USA. Z toho 2,5 měsíce jsem o tom balíčku neměl ani zprávu, kde je, co dělá poslední, jakože na Miami, na Floridě. A pak všechny údaje zmizely, jako když balíček nikdy neodešel. A říkám, tak jsem psal znovu na The Game Crafter, tak mi vyrobili další balíček karet a poslali ho a po něm jako kdyby se zem taky sléhla teď. Ale očividně nefunguje jenom to skenování těch balíčků a balíčky někde jsou a pomalinku si jdou svou cestu. Jak? To vypadá, že to šlo lodí kolem světa. Když 80 dní to potřeboval William Fogg, aby obplul celý svět. No ne. Tak, jaký číslo? Jaký číslo tam dám na dnešek? 31. 31. A uvidíme, co z toho vzejde. 31. magické oleje. Tak, magické oleje v procesu truchlení. Já se na to naladím. No jistě. To první, co mě tady hned napadá. Když jsem tvořil vlastně ty karty, tak a já to vlastně doufám, že to půjde stáhnout z Instagramu, abych to ukázal v unboxingu. Já jsem vlastně, já už jsem tam asi o tom povídal, ale používal při tvoření těch karet třeba složitý magický kondenzátor, ale taky si tam vybavuju, že jsem měl ty magické oleje. A já tady doma mám magický olej, který jsem si vyráběl, není jich moc. A pak mám různé barevné jako oleje, ve smyslu, že jsem je obarvoval, abych měl něco jako čakrovou tematiku. A pak mám magické oleje Anariva. Magické oleje v průběhu truchlení. No je zajímavý, že zase se mi to teď jako neotevírá. Jakože když jsem tvořil tu kartu, tak mi bylo zcela jasný, proč jsem ji tvořil. Jo? A teď, po nějaké době, říkám, tak co byl smysl? Co byl smysl té karty? Že by mi mohly pomoct v procesu truchlení. Zrovna včera jsem se pomazával magickými oleji. Abych jako nějakým způsobem poupravil svoje energie. Ty, které mám dostupný. Netýkají se přímo truchlení, týkají se toho, jak poupravují sexuální energii nebo jak jí dávají ochrany. Nevím, jestli znáte magický olej Anariva. Já jsem ji poznal až díky jedné ženě, která přišla na kurz Grožňanského mystéria před lety. Tímto jí zdravím, ona bude určitě vědět. A vlastně já jsem k nim přičechla a od té doby jsem jich nakoupil množství, velké množství těch magických olejů a vlastně jsem vždycky sledoval, jak když ty oleje mám u sebe, proměňují moji skutečnost a vlastně musím říct, že mě to vždycky překvapilo, jak vlastně fungujou. Je dobrý mít dětský údiv u těch věcí, ne? Já si myslím, že jo. Ale magický olej v procesu truchlení. Tak já při sobě nosívám, teď ho nemám. Teď zrovna ne, teď jsem zrovna odložil svůj přívěšek, kde mám různý magický olej namíchaný. A ano, vím, že když jsem truchlil, že bylo pro mě důležité někdy vzít ty krystaly a ty magické oleje. A když jsem mi dával přes tu hlavu, tak jsem si říkal, co vlastně chci. A vždycky tam bylo takové přání. Aby se ty moje energie srovnaly. Aby to nebylo, že tady v hlavě mám smetiště, který nemám pod kontrolou. Tak by bylo dobré třeba to smetiště jako uklidit těma olejma. Nebo meditací, nebo čímkoliv. Teď ale ty magické oleje dávám je přes hlavu a tím už to dávám do procesu. Vůně těch magických olejů je terapeutická. Tak samozřejmě, buď máte doma, a teď samozřejmě karta magické oleje neodkazuje přímo jako k těm jedním olejům, těch olejů je různých, mnohem víc, můžeme pod ně zařadit třeba i éterické oleje, že? Jako, v té době truchlení jsem si uvědomoval, jak moc pomáhá vůně. A ani ne konstantní vůně, jako vůně, které se proměňují. Že bylo pro mě obohacující, když jsem odešel ven a vrátil jsem se do bytu a najednou to bylo, jo, uvědomuji si, že mi to tady krásně voní. A ona to celou dobu vlastně podporuje tu psychiku, ani si to člověk uvědomuje. Pak jsem někam šel a najednou mi ten vzduch přišel prázdný. Nepodporující. Jenže jednu nevýhodu ty magické oleje mají. Že já to dávám pod nevýhodu, ale je to takový, jde to ruku v ruce s tím prostě. Má-li se něco změnit, musí se změnit vaše nastavení. A vlastně ty magické oleje ve mně jako vyvolaly nějakou vlnu, emocí, která se pak jako vylila ven skrz třeba slzy. Jako kdybych odevzdával nějakou část zoufalství. Protože to zoufalství nepomáhá k tomu, co potřebuji. Dám si karu. Magické olejem. Tak vy tu kartu tady vidíte. Já ani nevím, jestli jsem chtěl po těch magických olejích, aby změnili něco v té realitě. Spíš jsem měl, že by mi mohli pomoct v té tíze, ve které jsem byl. Jestli mě něco v procesu truchlení vlastně překvapuje pořád, tak je to taková, řekněme, tíha, která se vrací a odchází. Zas a znovu. Je to hodně uzemňující energie, která mě stlačí jako na zem a jako hodně těžko se z té země jako zvedám. Já bych to přirovnal jako k tomu, kdy člověk prožívá smutek v té absolutní hloubce, kdy vlastně cítí uvnitř sebe tu díru, vyplakal už spoustu slz a teď už jako spoustu jako řeky, jako potoky, nebo jak se to řekne česky, potoky slz. A teď už jenom sedí zbrocený v těch slzách a třeba upustala na zemi a ta tíha ho tam drží. A vlastně i teď, když už proběhly všechny ty velké výlevy těch emocí a teď teda to je nahrazen tím vztekem a tou nespokojeností a tou negativitou, tak ta tíha se vrací. že ta tíha není doslova spojená s těmi slzami. Je to jako, kdyby na mě nasypal někdo tunu hlíny. Připadám si strašně pomalý. Jsem pomalý, ne připadám si, jsem pomalý. A hodně těžce se mi i teď dýchá. A když někam vyrážím, jako třeba teď do Prahy, tak předchází tomu procesy, kdy se na to jako vlastně připravuju. Že ty stavy, o kterých jsem hovořil, tak to je vlastně... aby se předešlo panickým atakům, až budu ve městě. Tak si to potřebuju trošičku jako odžít teď. Já se znovu podívám a naladím na kartu. Je to tady zhasíná na tom telefonu, už to rozčiluje. Vy to tady krásně vidíte. No a ty magické oleje vlastně můžou pořešit tak trošku všechno z tohohle. Tak proč já bych si nemohl najít nějaký magický olej, který zamezí třeba tomu, aby se realizovaly nějaké moje negativní myšlenky. Nebo proč bych nemohl použít magický olej, který odrazí veškerou negativitu ode mě pryč. To znamená, já nemusím řešit nějaké svoje strachy. Proč bych nemohl využít magický olej? Na co ještě třeba? Třeba nějaký ochranný, svatý, třeba olibanum. Proč bych nemohl použít magický olej na to, abych se cítil v klidu jako ohledně materiálních věcí, které jsem teď nebyl schopný jako řešit. Že tak, jak popisuju ty stavy, kterými člověk nebo já prochází v době truchlení, tak já můžu sám sebe podpořit tím, že použiju magický olej. Asi by to zase bylo jinak, kdybych žil s někým, kdo mi třeba dá podporu tím, že mě obejme. Jo, ale když tady nikdo takový není, no tak já se tady můžu obejmout se stromem, můžu, což jsem třeba taky udělal, ale můžu taky po něčem šáhnout, abych si pomohl. Nevím, nechodí mi to teď úplně, ano, někdo by třeba šáhnul po Aurasomě, někdo by šáhnul po... Zrovna taková ta tinktura se mi nevybavuje, jak se jmenuje, přitom je tak známá. Víte, co myslím? Bachovy květy. Někdo po něčem šáhne, jako. To je taky pod tou kartou magických olejů. Šáhnu po něčem, co... Nevím, ještě mi chodí rescue remedy, že bych vlastně potom mohl šáhnout. Po čemkoliv, co... mě napadne, že je pro mě léčivé, bych mohl šáhnout. A naopak budu vědět, na co bych šáhnout neměl, že jo. Stejně jako já jsem věděl, že nemám pít alkohol, že mám přestat kouřit. Prostě jsem to věděl. A ano, nějakou dobu jsem třeba kouřil během toho truchlení, ale bylo čím dál více to kouření komplikovalo. Jakože mě nepomáhalo, takže jsem ho dal stranou po nějaký době. Byť otupovalo tu bolest, no tak teď ta bolest jako přistoupila. No tak jsem šáhnul po magických olejích. Možná někdo šáhne po kamenech, kdo ví. Ale nicméně... Já to slovo magické na té kartě vnímám hodně jako tak bytosti spojené s příslušnými oleji. Mě ochrání, mi pomohou. Tamhle na polici mám skřínku. Tamhle v skřínce na polici mám encyklopedii andělů. Je to podobné. Jako já si tam vždycky tak jako šáhnu do té knížky a podívám se, který anděl se mnou chce komunikovat nebo mě chce ochránit. A necítím v tom, když o tom hovořím, nějakou výlučnost, nebo že tím chci být jiný, nebo že bych chtěl to truchlení nějakým způsobem ozvláštnit. To vůbec. Asi kdybych bydlel na venkově, v nějakém stavení a měl za domem louku a věděl o všech bylinkách, které tam rostou, asi bych šahnul po nějaký konkrétní bylince. Jo? Třeba bych si došel nazbírat kozlík třeba, nebo meduňku. Nebo bych si došel natrhat sedmikrásky. Což je zajímavý, protože teď jsem v noci měl sen o tom, že vařím sedmikráskový čaj. Magické myšlení, magické oleje, dělám si mateří douškovej. A možná taky. Víte co? Udělám si sedmikráskový čaj. Počuranej od psů. Od domálky to tady počurá všechny sedmikrásky okolo. No. Magické oleje. Nejenom, že se s nima můžu pomazat, tak je skutečně můžu nosit na krku. A to já jsem, neříkám po celou dobu toho truchlení, ale v jednu chvíli hodně. Jo, jsem měl pořád ty magické oleje při sobě. Jako při sobě. Jo, nic mě teď nenapadá. Si už zase moc pracuju. Jakože, když se být radžnější chytrej, tak mu nic nechodí. Nevím proč, teď, když se koukám na tu kartu, tak ve spodní části vidím kosatku. Whatever. A teď se mi o jedný kosatce zdálo. Jak byla v takový zátoce. V hluboký zátoce, ne v žádný mělčině, ale v hluboký zátoce. A najednou tam nebyla. A já po tom probuzení jsem měl takový dojem, že ji jako nemůžu jí nechat utíct, odejít, tu kosatku. Ale když se na to teď dívám zpětně, tak třeba to jenom ukazuje na tu prázdnotu, který se člověk najednou bojí, že tam najednou není. Jakože najednou tam není ten člověk, najednou tam není to, co tam vždycky bylo. Což jsou ty prázdné místa na té kartě, ku příkladu. To mi úplně teď asociuje. A ty magické oleje mě můžou pomoct akceptovat to prázdno. Nebo ta vůně magických olejů nadechnu každou nosní dírkou. Vůni toho magického oleje vyplní to prázdno krásnou vůní. A povznese mě to. A když to bude mít ještě magický účinek, super. Když si dám cigaretu, tak to tolik účinku mít nebude. Víte, v čem je ten rozdíl? Jo? Tak. Jo, jo. Dobrá, dobrá, dobrá. No, kdo ví? Zase třeba příště. Papa. Ale co na plat? Kde kdo dělá zbytečné věci, i když si myslí, že jsou zcela zásadní pro další vývoj, jeho žití a bytí. A stejně tak si to myslel Art. Prostě tam vlez a šel zkoumat kvazír, který mu doporučili fícký vědmy. Problémem souřadnice je, a to je taky důvod, proč Fore ani Vosmek neuspěli, takzvaná citová vesmírná souřadnice sexuál.